Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. No, vidím, vážení posluchači, diváci, já se vám hlásím z plzeňského studia hned první den letošního nového roku 2020. Přeji vám samozřejmě mnoho pěkného, mnoho hezkého, třeba při sledování svobodného vysílače CS, ale samozřejmě i při jiných činnostech, bohulíbých činnostech samozřejmě. Jak již bylo avizováno, minulý rok vyměnili jsme jednoho z protagonistů, nebo respektive na žádost Honzy Piroutka, který má prý teď jiné aktivity, jinou práci a nestíhal by již pravidelně sem přicházet na svobodný vysílač, ale to neznamená, že ještě někdy nepřijde, tak jsem požádal Oldřicha Lukáše, na kterého jsem dostal taky tip od vás. Takže Oldo, já tě moc zdravím v prvním tvojím vysílání v letošním roce. Ahoj, do Plzně. Já tě taky moc zdravím. Moc dlouhou dovolenou si mi nedal, teda to ti řeknu, ale snad to bude dobrý k něčemu. Určitě. No a samozřejmě jako druhý dneska, jinak jako první, tu je Milan Vidlák. Milane, hezký večer do Krkonoš. Dobrý večer, Pavle, a vítám i zdravím i Oldu Lukáše do Plzně. Taky moc zdravím. Diváky a posluchače, kterým přeju krásný vstup do nového roku a pevné nervy. Ano, se svobodným vysílačem určitě budou třeba ty pevné nervy, ale bude i ten krásný vstup do toho nového roku. Já tomu věřím a když tomu věřím já, tak to tak bude. Jak vidíte, Milan Vidlák je tak trochu ve tmě, protože on je na horách a dalo by se říci, že skoro na dnešní vysílání zapomněl vid, Milane, takže podmínky jsou takové trochu bojové a proto takové to nekvalitní osvětlení, které tam bohužel asi je. A navíc se může stát, že nás opustí trochu dříve, neboť je tam v jedné místnosti ještě s několika dalšími, nejhorší, že s dětmi, že, který asi většinou by tam třeba dělali trochu hluk, nebo už ti spát a naopak by zase rušil Milan, takže domluvili jsme se tak, že pokud nastane tato situace, tak se Milan odpojí a my už to dojedeme s naším nováčkem v tomto pořadu, teda upozorňuji v tomto pořadu, Oldou Lukášem. No, pánové, tak o čem je tento pořad, už jsem vás informoval, to znamená, že to je o manipulaci a propagandě veřejnoprávních médií. Samozřejmě s tím nemůžeme vystačit, protože tyto média tak moc zase nesledujeme, abychom mohli sledovat a vlastně popisovat všechny ty manipulace, protože ono to je taky trochu o nervy to sledovat, ale přece jenom něco takového, co obzvlášť křičí, tak to určitě okomentujeme. Jinak samozřejmě se budeme dnes věnovat především tomu, co se udílo loňský rok, budeme to popisovat, to určitě máme na to dnes právo. A též jsem chtěl říci, že se budeme věnovat asi úplně na začátku, bych řekl, že by bylo dobré se pověnovat tak trochu těm
projevům novoročním, které se udály tady pan prezident Zeman, no a možná i ti ostatní, kteří se taky museli hned přidat s projevama, já nevím s čím, tady na mainstreamu to porovnávají s Čaputovou, která slovenskou prezidentkou, která prý mnohem státnictější se projevila a všechno to tam pochválila, když to Zeman byl dřív takovej skeptický. No tak je vidět, komu mainstream samozřejmě fandí. Víme to moc dobře a víme taky, jak to ve skutečnosti je. Poslední věc, kterou si říci na úvod, je to, že během celého pořadu můžete volat na telefon 608 12 14 19. Nevím, jestli funguje, snad ano. Vy, když se díváte na televizi, tak ho vidíte, ten telefon na obrazovce, ho tam máte ve spodní části. Jinak můžete též psát na Skype, ne, protože tam mám oba dva dnešní hosty, takže když budete chtít něco sdělit, tak na mail písemně, jinak radši volejte. A neposílejte mi SMSky, já to blbě vidím. Tak, pánové, už jsem se vykecal dost na začátek, já jsem jako dlouho nepovídal, že jo, jsem 14 dní tady skoro nevysílal, tak jsem musel se trochu rozpovídat. No, a teď už bych dal slovo, ale nevím komu, nedomluvili jsme se, komu dáme slovo jako prvnímu. A víte co, zkuste se teda nějak vyjádřit tím projevům a dáme teda dnes přednost nejdřív Oldovi, když je tady jako nováček. Takže Oldo, jak jsi viděl projev prezidenta Zemana, nebo i ty ostatní projevy, pokud jsi teda sledoval předsedu parlamentu a předsedu senátu a tadyhle těch všech. No, víš, o co jde. No, já se přiznám, že jsem ty projevy sledoval, ale ne tak úplně soustředně, jak by si zasloužili. V podstatě za to do určité míry můžeš ty s tou svou zkumavkou, která mi těžce narušila mé plány a představila, jak se začnu léčit tím, že nebudu sledovat publicistiku ČT, ano. Což už měsíc činím a výsledky jsou ohromující. Takže teďko jsem se do toho musel trochu ponořit. A tak nepřehánějí to radši, ono to stačí sem tam jenom kouknout. Mě samozřejmě pár věcí na tom zaujalo. Třeba to, jak tím navazuju na to, co jsi povídal před chvilkou, že Zeman měl ten projev údajně ponurej, protože přál lidem bolest. Ano, ale ano. On to vysvětlil tím, že vlastně citoval Masaryka, ano. Že myslet bolí. Ano. A v tom má pravdu a já bych to ještě doplnil, že nemyslet bolí ještě víc, ale s nějakým časovým odstupem. Jinde, a to než, se týká jinde než. Národu. Jestliže nezačneme samostatně myslet a odhalovat tyhle ty příšernosti, co na nás ten mainstream valí, tak nás to bude bolet. A bude nás to bolet hodně. K tomu předsedovi parlamentu, k tomu snad jenom tolik, že mě cítil jsem, že se tam pohybuje na hraně nože, že bych chtěl něco říct víc a věděl, že některé věci říct nemůže. Ale nicméně pár myšlenek tam měl docela dobrých a pana Kuberu toho jsem zhlíd jenom z části, takže k tomu se radši vyjadřovat nebudu, to nechám na vás, chlapci. No dobře, tak dáme Milana. Milanovi dáme prostor, jestli sledoval Kuberu nebo jenom prezidenta. Já jsem tentokrát sledoval pouze prezidenta a ten jeho projev se mi docela líbil. Mně se jako ne vždycky líbí to, jak to pojme nebo jaký třeba zvolí tón pro některé události, ale tentokrát se mi to zdálo velmi vhodně zvolené nebo uměřené a na jeho poměry takové, řekněme, nekonfrontační, což si myslím, že právě o těch Vánocích bylo dobré. A kdybych měl vypíchnout jednu věc, která mě vlastně nejvíc na tom projevu zaujala, tak to bylo prezidentovo vyjádření nebo komentář ke klimatickému náboženství dneška,
k tomu, že on se vlastně jako jeden z mála politiků dokázal vůbec nad tím problémem jakoby zamyslet nebo ho otevřít, nějak prostě střízlivě zhodnotit. On vlastně ale neřekl to, co on obvykle třeba dělá, že já nevím, něco řekne velmi jako kategoricky a pak se třeba ukáže, že to nepojmenoval úplně přesně nebo že tam byly nějaké třeba nesrovnalosti, tak tentokrát on vyjádřil pouze vlastně svůj názor, že se mu to jakoby nezdá, že si není jist, jo, že to jakoby zbytečně nehrotil a o to to bylo, řekl bych, účinnější, protože kdyby on to řekl příliš konfrontačně, tak si vždycky jakoby naběhne a pak se prostě řeší zase, koho urazil nebo neurazil. A tentokrát on opravdu zvolil takový umírněný, střízlivý tón a přesto se zdvihla zase vlna nevole, kdy se potrefené husy ozvaly, konkrétně z těch různých institucí, které kdyby toto náboženství klimatické se nekonalo, tak oni by museli dělat nějakou jinou normální práci, nebo by třeba byli v nějakém jiném ústavu, ale museli by tam dělat fakt jako něco normálního, ale to jsou vlastně ústavy, které zkoumají, já nevím, globální změnu nebo něco takového a ty jsou v podstatě životně závislé na tom, že se tam nasypou nějaké peníze, tak tihle lidé vlastně vůbec nedokázali jako zkousnout, co ten prezident řekl, i když opravdu to bylo jako jenom, že si není jistý, do jaké míry je ta klimatická změna způsobená vlivem člověka a do jaké míry je to střídáním těch přírodních cyklů, které tady byly od nepaměti. A tohle to stačilo a oni hned ho jako pozuráželi a hned mu řekli, že se prostě k tomu nemá vůbec vyjadřovat a tak dále. Takže i z toho důvodu si myslím, že zacílil velmi dobře. A tohleto klimatické náboženství, to zároveň opravdu bylo v podstatě, já bych řekl, nejdůležitější událost, když to vemu jako celkově, protože ono se to táhlo celý rok, to nebyla jednorázová událost, ale celý vlastně fenomén toho roku 2019, kdy se to rozjelo na plné obrátky a je to velmi, velmi důležité a bude to ovlivňovat celý život vlastně na planetě Zemi v tom roce 2020. To je naprosto zásadní téma, takže z tohoto pohledu jsem velmi rád, že to ten prezident otevře. Mně se líbilo, jak jsi řekl, že by museli někteří pracovat v jiných ústavech. Ano, my tady taky takový ústav jeden máme, věd, Oldo, kousek od Plzně, tak tam by ani pracovat nemuseli, dokonce tam by se jim žilo úplně, úplně dobře. No, tam by pasovali krásně. Tak, dobře, takže jste hodnotili trochu toho Zemana, no, toho prezidenta Zemana. O Čaputové jste se nechtěli zmínit, přeci jenom je to slovenská prezidentka, co řekla ona, to jste nechtěli něco povědět, Milane, ještě, když jsi ještě u slova? Já tentokrát tím, že jsem vlastně úplně měl jiný program, než obvykle mívám, já jsem dneska stál po 20 letech poprvé na lyžích, takže je zázrak, že jsem vůbec přežil. Ano. Bylo to ne, a kdybych jako měl u sebe nějakou kameru nebo mě někdo natočil, tak si myslím, že bychom to mohli dneska večer pouštět místo našeho povídání, že by to pobavilo posluchače mnohem víc. A takže já jsem se tady jakoby trošku potřeboval trochu odreagovat, takže jakoby já se přiznám, že jsem jí jakoby neviděl přímo ten projev, ale pakliže to bylo tak, jak bych očekával, to znamená takový ten optimisticko-budovatelský tón, který od té paní Čaputové vlastně zaznívá, ten nekritický obdiv vlastně k tomu všemu západnímu a k tomu všemu eurounijnímu, tak jako asi by to nějak jakoby nepřekvapilo a asi by ani nepřekvapilo mě to hodnocení, že se to jakoby, ať ti dva řeknou třeba cokoliv, tak vždycky se, řekněme, hodnotí pozitivně ta vlastně dáma. A jo, je to takové, řekl bych, že vlastně úplně jedno, co řekli, ale to hodnocení vždycky bude stejné. Tak samozřejmě víme, kdo jak hodnotí. Já si myslím, že ta alternativa to takto nebere, to tak nehodnotí, to určitě v tom přistupuje trochu jinak. Já bych řekl, že to bylo takový
opravdu takový hezký řečičky, samozřejmě o ničem, frázičky, řečičky o ničem, takže ale to se hold těm novinářům líbí, nebo já nevím, nebo komu se to velmi líbí, ale hlavně nic podstatného neříci, no. Tak v tom se to především lišilo, že náš prezident přece jenom něco řekl a to už je špatně, to už je špatně. Co ty, Oldo, ještě na začátek? Chceš ty Čaputovce něco? Čaputové se vyjadřovat nebudu. Je to dáma, je to prezidentka naší nejbližší země a já ten její projev slyšel jenom víceméně odrazem, takže v podstatě to hlavní tady řečeno bylo. Ale jsem si vzpomněl ještě na jednu věc, že v projevu předsedy parlamentu toho Vondráčka tam zazněl zajímavý pojem neusazená demokracie. Ano, to je pravda. Jo, že u nás ta demokracie ještě není usazená. Pro boha, my jsme 30 let po revoluci. V 90. jsme si tu demokracii hezky pěkně posadili. A po 30 letech je neusazená. On to řekl hodně kulantně, to je to, co jsem povídal o tom, že dával pozor, na jaký hranici se pohybuje, ale samozřejmě my víme, že nejde o neusazenou, ale polovyvrácenou, ne-li zcela vyvrácenou demokracii. Dneska už se běžně používají, a asi to není náhoda, termíny jako demokreatura nebo fašistická demokreatura, ta správná demokracie a takovéhle věci. A všechno to souvisí s tím, že lidi si uvědomují, že nejen, že byly zprivatizovány k soukromým nebo mafiózním účelům podniky, rozpočty a něco ještě, ale dochází už na privatizaci základních lidských práv, takže základní lidský práva už dneska mají všichni, kromě původních obyvatel, tedy té většiny. A hlavně už se to začíná projevovat i v justici. Bohužel v té justici je pár lidí, kteří dělají ostudu svým čestným kolegům, ale tito lidé se právě díky politickým vlivům dostávají ke klíčovým případům a ta vymahatelnost práva a spravedlnost je u nás taková, že já nevím, vybraným jazykem se to komentovat asi dost přesně nedá. Vemte si jenom kauzu Vitásková, vemte si kauzu Babiš, tak bychom mohli pokračovat dál a dál. Všichni víme, že je to jenom o prosazování zájmu zločinecké mafie. Konec konců ten Michal na tom svém YouTube o tom mluvil v plné nahotě. Všichni to víme a nic se s tím neděje. Takže to je jenom poznámka k té demokracie neusazené. Tak, Vondráčku je neusazené demokracie. Je to zajímavé, jak to nazývají tuto demokracii v vozovkách, jak nazývají všemi možnými názvy. Nový výraz, neusazená demokracie. Otázka je, jak by to vypadalo, kdyby byla usazená. No, tak to by bylo asi už podle těch, kteří jsou v tom demo bloku, a už by to bylo asi usazený hodně přiškrcený, hodně už přiškrcený by to asi bylo, ne? Jak, rozumíš mi, Milane, co tím myslím, jo? Že už by to asi opravdu byla dřív diktatura, než... Usazená demokracie patrně bude diktatura něco, jakože? No, jistě, tak demokracie je vlastně vláda většiny a při současném respektování zájmů a práv menšiny, že jo? Já nevím, o tom se můžu uvést dlouhé filozofické diskuse. Demokracie prostě buď je, a nebo není. A nebo jsou nějaké přechodové fáze. Ale pojmenovávat demokracii, ta správná, takovýhle věci, no tak samozřejmě všichni víme, co se tady děje. Měli jsme demokraticky zvolen orgány, které zastupují tento stát v nejrůznějších institucích. Takže jako někteří se mi taky nelíbí, že jo, s některými nesouhlasím, ale respektuju, že si je zvolil národ. A jestliže národ projeví nějakou vůli v demokratickém procesu, já stále ještě věřím, že ty
volby nebyly cinknuté a nebudou snad. Tak to respektuju, prostě nemusí se mi líbit. Ale vemte si, co se tady děje. Teďko vlastně milionový chlívek, nebo jak se to jmenuje, tady pořádají jednu akci za druhou. Teď se sem snad dokonce z Německa chystá trestná výprava, nebo z Bruselu, v uvozovkách teda trestná výprava, kde se má ta, já ji nebudu ani jmenovat, dáma, která má máslo na hlavě, měla být taky trestně stíhána snad, bude tady scházet se vším možným, dokonce s malým Zemanem, s Pavlem Zemanem. Akorát s Babišem se nesejdou. No a samozřejmě je to všechno jenom o tom, toho Babiše dostat na kolena. Takže teď se tu bude paralelně s tím rozehrávat ještě jedna tichá válka. Jestli tedy skutečně zákony tohoto státu ještě vůbec něco znamenají. A máme-li být svébytný, svéprávný stát, pak naše vůle, naše zákony, naše pravidla hry v této zemi prostě musí být nadřazeny čemukoliv jinému. Přece my nejezdíme do Německa vykládat jim, že jejich práva mají být podřazeny třeba naší justici. To jsou nesmysly, že jo? Ale to už jsem se zase rozpovídal. No, Milane, co ty k tomu ještě? Jak teda si myslíš, kdyby ta demokracie byla usazená? Jak by podle tebe vypadala? No, vypadala by tak, že by všichni souhlasili s budováním světlých unijních zítřků a ti, co by nesouhlasili, tak by nebyli slyšet a nebo by, řekněme, byli někde skovaní, byli někde kolantě skovaní, řečeno. Nebo obráceni, na správnou víru. Nevím, co by se mělo stát, ale tady je vlastně zajímavé to, že stačí málo, stačí nějaký, řekněme, umírněný názor, který je jenom trochu odlišný a hned je vlastně kolem toho vždycky nějaký humbuk, vlastně nějaká potřeba jako tento nesouhlas jakoby komentovat, zesměšňovat, znevažovat nebo prostě hystericky na ně reagovat. A vlastně kdyby se to té demokracii aspoň podobalo, tak by to vypadalo tak, že se třeba budou bojovat spolu nějaké dva názorové proudy. To znamená na té rovině argumentační, ideologické, tak se prostě někde vždycky potkají v nějaké diskusi a budou prostě po sobě třtít sílu a budou říkat, ne, vy to myslíte špatně, my máme jiný návrh a takhle by to mohlo být třeba i vyhrocené nebo mohlo by to být i napjaté, ale bylo by to, řekl bych, v duchu té demokracie, ale tady se nám vyvinulo něco, kde za demokracie je vydáváno nebo považováno to, že nám nějaká vlastně velmi úzká skupina lidí vymyslí zhora nějaký jakoby návrh, nějakou agendu, nějakou ideologii a tu se snaží prosazovat proti vůli většiny, protože to jsou často takové věci, které kdyby o tom dali, já nevím, hlasovat nebo zeptali se lidí nebo proběhl nějaký necinknutý výzkum veřejného mínění, no tak by ta čísla byla prostě jednoznačná, protože jako to se tak nějak tuší nebo ví, co si ti lidi třeba o tom myslí nebo jaký převažuje jako názor, ale tady to jako kdyby úplně naruby, že v podstatě cokoliv by bylo dobré pro lidi nebo cokoliv by korespondovalo se selským rozumem, tak se zamítne nebo tak se jakoby nějakým způsobem schazuje nebo komplikuje a všechno, co odporuje, nevím, několika setletům zkušeností, několika setletům vývoje, tak prostě najednou se řekne ne, už nejsou jenom chlapečci a holčičky,
už si může chlapeček vybrat, jestli nechce být holčička, holčička, jestli chce být chlapeček, už je to prostě jinak. Teď, a my to nařizujeme a vy tomu jako věřte, jinak a souhlaste s tím, jinak nejste demokrati. A takhle se to vlastně postupně rozšiřuje do všech oblastí života. Takže to je nějaká vlastně úplná jako karikatura demokracie, kdy se ještě navíc za tu demokracii prohlásí jenom to, když s takovou kravinou vlastně někdo souhlasí. Mm-hmm. Jo, takže jako to ani nevím, jestli na to jsou nějaké, nějaké termíny, jestli je to usazené nebo neusazené, to je myslím jedno. Ten přívlastek tady k tomu žádný nemá smysl, protože to prostě není demokracie. Mm-hmm. Ty jsi patrně narážel na dvě věci v tomto tvým příspěvku, to znamená na to genderové nesmysly a taktéž si narážel na Gretu a na tu klimatickou, že jo. Ano. Takže zkusme se o tom trošičku rozpovídat, protože to všechno patří k tomu, co proběhlo v loňském roce velice silně a co se také v České televizi vůbec mainstreamu právě tak různě překrucovalo, různě tak se tomu dávaly ty jiné hodnoty, než jak to běžní lidé cítí určitě a prostě nebylo možný v tom mainstreamu někde a o toho tu jsme, abychom to kritizovali, takovéto věci prostě říci. Nebyl tam nikdo pozván z těchto lidí, samozřejmě vždycky tam jsou pozváni jenom ti, kteří souhlasí s tím momentálním proudem, který někdo navrhne s tím tématem, který někdo navrhne a teď se to tam začne prostě hrnout z té televizi a všude. Takže časem minimálně, já nevím, těch 50% lidí, takových těch lidí, kteří o tom moc nepřemýšlí, no tak se chytnou. Jo, a už mají 50% lidí, takže ono by tady ani, Milan, jak jsi říkal, že kdyby byla nějaký referendum nebo něco, ono by to nedopadlo dobře z té referendum, protože oni by nejdřív začali krmit ty lidi tímto v té televizi od rána do večera a jak jsem říkal, takový ty lidi, kteří o tom moc nepřemýšlí, tak ty by se chytli, pak by dali referendum, že jo, no a víme dobře, jak by to dopadlo. Já nevím, jestli k tomu něco chci říct, nebo dáme slovo Oldovi zase? Já určitě hnedka dám slovo Oldovi, jenom ještě vlastně tě doplním. Ano, samozřejmě ta mediální masáž je v tom důležitá, ale můžeme si všimnout, a zajímalo by mě i, co si o tom potom vlastně myslí Olda, že už je to velmi jakoby těžké i s touhletou mediální masáží. Mašinou, zádek, masáží, už je to velmi těžké jakoby prosazovat. Oni se strašně snaží, rvou to silou, ale ty výsledky tomu vynaloženému úsilí a těm penězům jakoby neodpovídají. A proto jsem to jakoby zjednodušil tak, že kdyby se zeptali normálních lidí, co si o tom myslí, tak by s těmi volovinami nikdo jako nesouhlasil. Ale takhle samozřejmě s tím, co dělají, tak to jako vypadá, že je to jako vyrovnané. Ale ve skutečnosti podle mě není. Dáme slovo Oldovi, který mimochodem, Oldo, kdy to bylo? Je to tak 3-4 roky, kdy se naposled volilo do rady České televize, nebo přímo ředitele České televize? Ne, do rady. Rada České televize, Rada pro rozhlasové a televizní vysílání. Takže jsi taky byl jakýsi kandidát, že tenkrát, plnohodnotný, kolik jsi dostal hlasů tenkrát, nebo tě tam vůbec nepřipustili? No, já jsem byl jedinej, kdo tam byl nominovaný vlastně třemi organizacemi z toho nestátního sektoru. Pár jich tam mělo nominaci dvou a ostatní byl jenom jeden. A mě ani neodepsal jimhle za záda. Když jsem se potom pátral, tak mi dodatečně řekli, abych jimhle za záda. No a prostě lidi jako jsem já, kteří nechápou podstatu demokracie, samozřejmě ty jsou tam zbyteční. No a nalijeme si čistého vína. Takzvaná Česká televize je v podstatě nejvlivnějším protičeským médiem, který tady v posledních letech působí. Vemte si, že vlastně všechny akce proti prezidentovi, proti premiérovi, proti demokratickým procesům, je jich celá řada, tak vlastně ta Česká televize se stává mluvčím a hlavním podporovatelem těchto vlastně zrádných procesů. To je hodně smutná věc
Mnohem smutnější je, že celý národ to ví, v parlamentu to vědí všichni, já jsem mluvil s řadou poslanců a stejně jim to prošlo, byť těsně ta zpráva o hospodaření, kterou kdyby neschválili, tak se začnou dít zajímavé věci. Stejně jim to prošlo a teď si představte, pánové, že vy byste odnesli třeba na finančák daňové přiznání, kde byste měli všechny stránky začerněné a proškrtané. Myslíte, že byste dostali poděkování od státu za to? Já si myslím, že ne, no vidíte, Česká televize jede dál, takže by se ptá, jak je tohle možné. Pak jsem si všiml další věci, která tady začíná fungovat. Já už nevím přesně, kdo to řekl, jestli to nebyl některý z těch nacistických propagátorů, já nevím, to bych opravdu vymýšlel, ale mě v tom zajímavá pravda. Obviňte je z toho, co děláte sami. Ano. Čili dneska řvou, vy nejste demokrati, vy porušujete lidský práva, ale jediný, kdo to dělá, jsou ti, kteří ukazují prstem a křičí. A pak je to... To jsem viděl, ještě, to jsem viděl... takový Aldo. Zajímavý rozměr, že těhleti tmáři vlastně zneužívají svobody slova, aby odebrali těm, kteří před její ztrátou varují. To je takový zajímavý symptom, který je pořád zřetelnější. A tím se vracím k tomu, co říkal Milan, a souhlasím s tím, že to, co se dneska děje, já to dám do trochu jiné roviny, je opravdu dlouhodobě neudržitelné. Lidi jsou stále víc a víc probouzeni nezávislými informacemi, které v kontrastu s tím, co tvrdí ten mainstream, vidí, že tam je nějaká propastná, divná černá díra a začínají se ptát, proč. Mm-hmm. A jestli teda dneska se dostaneme v další části k tomu, abychom si uvedli některé příklady, tak ti lidé si to začínají zjišťovat sami. A protože náš národ je citlivý na vymývání hlavy propagandou, tady nefungují věci, které fungují třeba v Americe a jinde, tak samozřejmě ten efekt je skoro opačný, skoro antiproduktivní. Čili čím víc ten mainstream tlačí na pilu a čím víc lžou a čím víc se snaží vyměňovat mozky, tím víc se ten národ proti tomu staví. A já si myslím, že tady je zakleté vítězství dobra, pravdy a spravedlnosti. A ono se to povede. Ty, jak jsi krásně říkal, že obviňte je z toho, co sami děláme, tak to krásně předved právě, myslím, že minulý týden ten Šimon Pánek, ten šéf toho Člověka v plísni a podobně, kdy se ho v České televizi ptali, jak to vidí, že je vlastně v Rusku zakázali, že jo. No tak teď by si slyšel, já nevím, jestli to náhodou neslyšel ten pořad, tak tam bylo přesně slyšet to, co tady dělají, ano, co tady dělají špatně a vlastně hodil to, že to dělá Putin a právě proto je tam nechtí, jo, protože oni to dělají. To. To bylo nádherně, nádherná ukázka tohle toho, přesně, přesně o tom to je. takže to bylo o tom. Milane, chceš něco k tomu, nebo? Já myslím, že už jsme tohleto pokryli, takže můžeme asi zase pokročit o kousek dál. Pokročíme trochu dál. Když jsme se bavili o té, jak tam, o těch pořadech nebo všechno možné té České televize, mně se teďko líbilo, já nevím, jestli to je nové nebo ne, ale pustím vám tam takhle to, co předved Okamura s tou reporterkou z ČT24 z toho pořadu 168. Možná to není nic novýho, já nevím, jo, ale doufám, že se mi to povede tam pustit. Zkusíme to takhle udělat. A? Tak, doufám, že to půjde. On mi odmítl, tak jestli se můžu... Pane předsedo, jsou tam titulky. Jo, takže tady od... odpálkoval krásně. Jsou tam titulky, takže se na to kouknu. Můžete to komentovat, pánové, jestli chcete.
Já to pěkný. Video znám. Je to pěkný. Já jsem si moc pochutnal. Tomio je frajer, teda opravdu. V tomto směru teda opravdu se jí to, povedlo. Přestaňte lhát a podvádět. No, já se zase snažím o vyváženost, proto se vás ptám, aby jsme měli vyjádřit. Vy jste podvodnej pořád a vy nejste vůbec vyvážený pořád. Prosím, pořád 168 hodin, už je neobtěžujte vašimi dotazy. Já se rád vyjádřím pro zpravodajství České televize, nemám s tím problém, nemám problém chodit do přímých přenosů, ale pořád paní Fridrichové, který si zprivatizovala, a pořád Reportéři ČT, který si zprivatizoval zase pan Wollner, a pořád, co to tam máte, že Newsroom, tyhle ty tři pořady, který máte cíl jenom zesměšňovat a dehonestovat lidi. Paní Ciroková, já vás znám léta, že to máte zapotřebí dělat takovouhle práci. Ano, tak slyšeli jste to, pánové. Není to asi nic nového, ale takhle přesně je potřeba na ně, podle mě, protože to je opravdu něco neskutečného, co tyto tři pořady jak jmenoval. A já právě budu poukazovat především na tyto pořady. To je pravda, že ne všechno v té ČT24 je špatně. To je pravda. A sport je v pohodě. Předpověď počasí, no jo, jenom, že zase to vychází tak na půl. Kdyby to hádali od boku, tak to podle mě taky vyjde na půl. No, no na druhé straně čas třeba uvádějí naprosto přesně, jsem si všimnul. No, budeš se divit, pár vteřin je tam rozdíl díky přenosu digitální televize, kdy je tam přece jenom asi 3 vteřiny zpoždění. Jo? Takže pozor na to, není to přesné. Už ani ten čas není přesný. Tak jsem je přechválil. No. Tak, dobře. Dobrá, to jsme si trošku zase ukázali právě na Českou televizi. Ty jsi, teď nevím, jestli jsi to říkal ty, o těch milionových vlkách se ještě vrátit, co se tam dělo, Milane, nebo jestli to chtěl především říci Olda Lukáš. Teď si to nepamatuju. Jsem asi zmiňoval já, ale myslím, že Olda o tom taky mluvil, takže tam se shodneme na tom, že to bylo, řekněme, velmi důležité, jedno z těch velmi důležitých témat loňského roku. A mě na tom vlastně zaujalo především to, tady vlastně vidět, jak ta dnešní demokracie, samozřejmě teď to myslím v uvozovkách, funguje, že ona je v podstatě zprivatizována jako nějakou zase úzkou částí lidí. A teď nemyslím to, že si někdo založí spolek a chce vyjádřit svůj názor a chce demonstrovat. To je naprosto v pořádku. A já jenom vlastně narážím na to, že když něco takového udělá normální občan nebo skupina občanů, no tak prostě jich bude jako 20, 100, možná 1000, ale tím to skončí, protože oni budou moci být aktivní, budou se moci scházet, budou moci diskutovat, budou moci říkat svůj názor, ale nikdo se o tom nedozví, aby se k ním mohl přidat, protože to jako zorganizovat něco masovějšího, na to potřebujete jako velké organizační schopnosti, zázemí, peníze, a hlavně reklamu nebo propagaci. A teď si vemte, že tady prostě jako oficiální verze říká, že je tady nějaký přerušený student nebo student, který přerušil studium, takže tady jako by byl student nespokojený. Student teologie, hele, to byl. A myslím, že bohemistiky taky je českého jazyka. Dokonce, no. A takže prostě, řekněme, se chtěl nějak angažovat občansky a tak založil toto hnutí nebo tento spolek. No to je fajn, ale jak je možný, že on něco založí a dostane v podstatě zadarmo tak obrovský mediální prostor, ale bez jakékoliv třeba kritické analýzy, nebo já nevím, když se třeba něco stane, nebo je nějaká událost, nebo něco se objeví, tak se to třeba zkoumá z různých stran, to znamená, jako informuje se o tom, fajn, to se jakoby stane, tak se to dostane do médií, ví se o tom. Ale tady to bylo, jako kdyby měl
v zádech 7miliardovou mediální agenturu. Jako kdyby to vlastně vůbec nebylo médium, na tož veřejnoprávní, nebo že by to bylo zpravodajství nebo publicistika. To byla normálně jako to byl jako reklamní čas, jako kdyby, jo, tam se v podstatě, tam nebylo jako jediný, nebo aspoň z toho nejsem vědom, nebo to tam jako nebylo tak výrazné. Nějaká jakoby kritika nebo nějaké jakoby střízlivé hodnocení, to byla normálně jako otevřená propagace jednoho názorového hnutí. Uh-huh. A samozřejmě to pak jako, to pak už není tak složitý, jakoby když budu mít, já nevím, 7 dní v týdnu prostor ve takovémhle médiu, no tak jako ty lidi prostě jako do těch ulic dostanu. Ale mě fascinuje vlastně, jak ta mašinérie funguje dohromady. No jasně, navíc veškerý ty demonstrace byly přenášeny přímo Českou televizí, že? Což je taky naprosto nevídané. No, zase na druhé stránce, když se koukneš, jaký mají, jak bych to řekl, požadavky Chvilky pro demokracii, tak to je docela zajímavý se kouknout na těch jejich stránkách. Tomu se nedá nic vytknout, akorát, že to je tak podaný, že na prvním místě, zajímám se o veřejné dění, to znamená, pravidelně sleduju média. Důvěryhodná je tu daný, jo? Takže to už je předem vždycky jaksi řečeno, tej hloupej mase, když to řeknu, co to jsou důvěryhodná média, které to jsou. Ty jsou přesně vyjmenovaný a to zase máme na Konspirátoři, že jo, na tom serveru, tam je to přesně vyjmenovaný, které jsou důvěryhodný, takže Miliony Chvilek chtí, aby teda se zajímali ti lidé o důvěryhodná média. Kdyby to bylo o média, bylo by to o něčem jiným. Předplácím sobě či někomu jinému důvěryhodné médium opět. A tím mu pomáhám udržet si nezávislost. Ale představ si to. To tady mají na druhém místě jako nejdůležitější věc. Co ty na to, Oldo? Taky bereš nějaký důvěryhodný médium, aby si byl nezávislý, protože ty nezávislý jsi. A máš to z toho důvěryhodného média nebo naopak? Co myslíš? Je to poměrně zásadní otázka. Před pár lety jsem se tomu smál, až jsem se za břicho popadal, ale pak jsem zjistil, že jde do tujího a že to taková legrace zase nebude. Dneska už jsem z toho jenom smutný. Takže když se s tímhle setkávám, tak já se vždycky ptám, kdo určuje, které médium je důvěryhodné. No, Konspirátoři, server Konspirátoři.cz nebo SK. Ano. Tak to mě zajímá asi takovým způsobem jako potence mravenců za polárním kruhem. Mm-hmm. Tady je jediný filtr důvěryhodnosti, když budeme, tak jak nám praví ta správná demokracie, ale doopravdy správná, když prostě budeme dávat dohromady různé názory, názory, které se mi třeba nelíbí, jsou protichůdné, ale jsou to názory, které se snaží hledat nějakou vyšší pravdu. Pokud toto se v jakémkoliv médiu objeví, tomu se říká vyváženost, pak je to médium pro mě, nebo je aspoň aspirantem na to, že je důvěryhodné. V okamžiku, kdy jedno médium zneužívá gigantického aparátu a gigantických peněz a gigantického množství právníků k tomu, aby pouštělo pořád ty svoje troly a ty svoje prefabrikáty, a dělalo fakticky propagandu, která normálnímu člověku musí jít proti srsti. Tak jaká je tady vyváženost? Je to pro mě důvěryhodný médium? Když zjistím, že tohleto slavné médium protičeské, které má v názvu Česká, zapře naprosto klíčové události, když vezmu jenom minulý rok, z toho, co se děje ve světě, jiné události se stříhá, takže z toho vyjde něco úplně jiného. A jiné události si v podstatě vymyslí. Ne náhodou se o České televizi říká, že je to největší výrobce fejků v Evropě. Ale jestliže ta situace je takováhle, tak kde je tady nějaká důvěryhodnost? Mimochodem, je to trochu paralela s tou slavnou předsudečnou nenávistí. Jakmile to vymysleli,
Tak já jsem napsal dotaz na vládu, na ministerstvo spravedlnosti a na ministerstvo vnitra, aby mě jako loajálnímu občanovi, který chce dodržovat zákony, vysvětlili, co to je předsudečná nenávist. Nebo já jsem poměrně omezený a neumím si to vyložit sám. Tak jsem dostal odpověď postupně od všech tří. A jsou to jenom v podstatě bezobsažné věty, které jenom opakujou Koudelkovo nějaký definice, které jsou zase tak prázdný, že je lze použít proti komukoliv. A já jsem teďko napsal ještě dodatečný dotaz na ministerstvo spravedlnosti, neboť to by mělo být oficiálně největším vykladačem této pravdy, aby mě uvedli odpovědi na několik konkrétních otázek. A jestliže je nebudou umět zodpovědět, tak vlastně tu předsudečnou nenávist lze použít kdykoliv proti komukoliv. Samozřejmě. I proti panu ministru Hamáčkovi. My se nemůžeme pohybovat v prostředí, kde někdo sebou sám vyvolený určuje, co je pravda, určuje, co je důvěryhodné, co je správné a co špatné. Tady prostě musí být řád, který by měl být nejen promítnut do naší justice, ale a do pravidel policie a jádenkoho ještě, ale zejména do etiky. Do etiky, která se rodí ve školství, která se rodí v rodinách. No a tam taky kvůli tomu teďko řádí černou rukou naši přátelé z Bruselu, že jo? No tak to vidíš, no tak to tady koukám na ty důvěryhodná média, no a nestačím se divit. A naopak, když koukám, co tady nám nabízí, nebo těm lidem, kteří o tom moc nepřemýšlí, za nedůvěryhodná média, tak všude na prvním místě se objevuje ten nešťastný Aeronet, který prý nezdrojuje a přitom tam je udáno tolik zdrojů jako nikde. Naopak, ty důvěryhodná média prostě řeknou, že Aeronet je špatný a vůbec neodůvodní proč, takže to je neskutečné. Pavle, ty jsi řekl ještě jednu důležitou věc. Ano. Ono se tohleto, co vidíme ve velkém, děje i v malém. Já díky tomu, že občas někde mluvím nebo píšu nějaké věci, tak se dostanu samozřejmě do situace, kdy ty moje projevy dostanou do rukou sluníčkáři. A já tam mám mnoho velkých obdivovatelů. A ty mi vždycky napíšou pár hezkých slov. Ale zajímavý je, že nikdy jsem od nich nedostal nějaký argumenty, abych si mohl říct, aha, člověče, to mi uteklo, já jsem to špatně pochopil, nebo to vidím špatně, já se tomu člověku musím omluvit, nebo něco podobného. Vždycky přišly jenom urážky. Tak já nevím. Já osobně jsem nikdy nikoho neurážel a když jsem si myslel, že dělá naprostý kraviny nebo něco podobného, tak jsem měl tendenci spíš za něj se omluvit. Za jeho lži a za jeho... Protože si říkám, ten člověk nemůže být tak zlej, ten člověk nemůže být tak hloupý. Prostě mu nějaké věci unikly, prostě prošel nějakou výchovou, věří jenom jednomu úzkému médiu, stal se jejich obětí. Já se ho snažím vždycky chápat. Ale z opačné strany dávám argumenty naprosto jasný a zpátky dostávám jenom z prostý urážky. No. Takže tohleto budeme muset v té populaci trošku změnit, ale já na rozdíl od těch minářů, kteří všechno znají a vědí a chtějí a stávkujou za to a demonstrujou, tak já říkám, ne já, přátelé, vy sami zapojíte tohle, buď to zapojíte včas a zachráníme se, co se dá, anebo to vypojíte a dopadne to špatně, protože jak jsem na začátku reagoval na toho Zemana, myšlení bolí, ale nemyšlení to bolí daleko víc, i když to má nějakou časovou prodlevu. A nebo bude bolet do budoucna, pokud to včas nepoznáme. Milane, chceš k tomu něco? Já ještě bych jenom dodal možná to, že si myslím, že ve velké části nejde ani tak o to, že by ti lidé, kteří řekněme, hlásají nějaké ty nové moderní pravdy nebo vystupují aktivně proti jiným názorům, že by to souviselo nějak s jejich inteligencí nebo chápavostí,
ale spíš to souvisí s tím, jaké zájmy za nimi stojí nebo jaké zájmy vlastně prosazují, protože často, když se potom člověk podívá vlastně na ty různé souvislosti a sítě vztahu a tak dále, tak tam vlastně je jasné, že to že to není jejich nízkou inteligencí, ale že ta inteligence může být naopak velmi vysoká, ale je to spíš tím vlastně za koho kopou. Takže když třeba pak se člověk zjistí, že ten člověk říká z jeho pohledu nějaké nesmysly a pak je členem nějakého amerického think tanku nebo nějaké nadace nebo tak, no tak hold jako tam už nemá cenu zkoumat, jako jestli tomu rozumí nebo nerozumí, tam už prostě si člověk udělá ten obrázek, jako za koho kope. A takhle já se snažím vždycky, řekněme, pochopit motivaci toho člověka, proč to říká, jak to říká, a na základě toho si udělám obrázek, jestli má cenu na to nějak reagovat nebo ne. Samozřejmě, když je potom někdo, kdo je obětí této manipulace nebo těchto zájmů a on třeba něčemu věří, protože si myslí, že to třeba z jeho pohledu řeklo nějaké důvěryhodné médium nebo že to řeklo mainstreamové médium, protože třeba působí na něj důvěryhodně, no tak já třeba mu naťuknu nějakou třeba informaci, řeknu a tohle si třeba četl nebo věděl, zkus o tom přemýšlet, a pak často se mi stane, že ten člověk třeba fakt se nad tím zamyslí nebo si to přečte a zase jakoby ho to nějak obohatí, ale... To máš štěstí. To máš štěstí, že tě to... Tak to, protože já jsem to třeba měl, to už je rok, co jsem tu měl nějakou studentku, která mi tady přišla konečně, až jsem přímo do studia přijela z Prahy, politologie, já nevím, jestli se na ní vzpomínáš, a ta se rozhodla, že mi to tady nandá prostě krásně, no tak jsme se dostali samozřejmě do těch různých všelijakých, já nevím, důkazů a podobně. No tak, když jsem jí tady švíknul takhle důkaz na obrazovku, takhle přede mě, že to byl přesný opak toho, o čem ona mluvila, tak ona vyloženě řekla, tak to ne, tohle to já na to já se koukat nebudu, to zkouvejte, to mi vůbec nezajímá, tohle to, pojďte se bavit o tom, o čem se bavím já. Jsem říkal, ale děti, to je ono. Ne, to já nebudu vůbec číst, to mě vůbec nezajímá. Kde to je? Kde jste to našel? Pojďám na Novinkách tadyhle, koukněte se. To je pro vás důvěryhodný médium snad. Ne. No to mi nezajímá, to já číst nebudu. To není... To, jo, rozumíš, tak takhle reagují ti lidé. Oni úplně prostě to absolutně nezajímá. Samozřejmě, jakoby to je vlastně, to už je ta část, která, řekněme, podlehla nějakému trendu nebo se prostě přidala k nějaké skupině a tam je to těžký. Ale pořád je vlastně dost lidí, kteří třeba se tolik v tom neorientují nebo nezajímají se o to tolik. Mm. Samozřejmě působí na ně jako ten informační tok, jakoby ta převaha nebo ta masáž vlastně těch informací, které jdou z toho hlavního proudu. A oni často prostě jako k ním ty jiné informace jakoby nejdou nebo se o to nějak aktivně nezajímají. A tam třeba má cenu opravdu jim dát něco přečíst nebo jim jako s nimi zavést tu diskusi. Já jsem si taky myslel, že to má cenu, ale oni to prostě číst nebudou. Ale musíš rozlišovat, jakoby, kdy to má cenu a kdy to nemá cenu. Protože kdy to cenu nemá, když je tam ten fanatismus. Ale je tu spousta lidí, vlastně, kteří mají, jako, řekněme, otevřené hledí, ale nejsou třeba tak aktivní, že jakoby to zkoumají ten internet jako 3 hodiny denně a prostě aktivně se zajímají o tu politiku, tak jako, tam to má cenu. Ale já bych ještě doplnil vlastně to, co říkal Polda. Že tady je vlastně problém i ten, že se ta společnost jakoby polarizuje a týká se to i těch médií, takže my se často můžeme vlastně setkat s tím, že se jakoby z obou stran jakoby křičí a chřestí zbraně a to právě toho člověka, řekněme umírněného, který není nějakým
jako velkým fandou té či oné strany, tak ho to může akorát tak jakoby otrávit. Takže že ta agresivita nebo taková ta zatětost je někdy na těch obou stranách, takže si myslím, že trošku toho jako nadhledu, že záleží i na tom, jak se ty informace podávají. Jo, že když se to řekne jakoby zajímavě a poutavě, tak kdo chce slyšet, tak má možnost slyšet, a kdo nechce, tak toho nemá cenu přesvědčovat. No jasně. Je to tak, jak říkáš. Jenom malou poznámku, já vím, že už jsi udělal přestávku. To, co říkal Milan, je skutečně důležitý. Jak podávat pravdu, aby ten, komu ji dáváte, ji rovnou nesmetl ze stolu. A já už s tím problémem šermuju dost dlouhá léta a zkoušel jsem to dokonce i na některých základních školách. A pak jsem dospěl vlastně k takovému mému možná špatnému závěru, že u lidí té kategorie fanatismu prostě pravda nestačí. Nestačí tam ani důkazy. A jak jsem si říkal, no jo, ale jak se s tím udělat? Jak se s tím vyrovnat? No a napsal jsem pár povídek s takovým trošku, nevím, jestli můžu říct ezoterním pozadím, které ukazují, že to jsou nějaké vyšší zákony, které ovlivňují náš život bez ohledu na to, jaké jsou zákony lidské. A minulý rok dokonce to vyvrcholilo tím, že jsem napsal první z románové trilogie, která je napsaná nebo inspirovaná skutečnými událostmi a odehrává se v Yellowstoneu, a tam právě po malých kapkách se tuhle ty hodnoty skutečně a takový ty zákony života opatrně dávají do toho dobrodružného příběhu. A mělo to takový úspěch, že dneska už ta knížka se nesežené, ale mnoho to je už druhý, který se odehrává Sundarbans, a poslední třetí už mám rozpracovanou. Ale o tom nechci teď nějak mluvit. Zjistil jsem, že u všech lidí, kterým jsem ten první díl dal, tak jsem měl velmi pozitivní ohlasy a pozor, ku podivu i od těch, s kterýma se o politice vůbec nemůžu bavit. Tak jsem si říkal, aha, ono přece jenom, to je otázka míry a formy podání. Já nikoho, žádný lidi nezatracuju, že jsou úplně ztracený, dokonce ne ani jednoho osvíceného mozka z řeporí, protože každý dělá to, co si myslí, že je nejlepší, co umí. Pro někoho je nejlepší prostě spolupracovat za peníze s kýmkoliv a prodat zahalíř i vlastní matku. Pro někoho ne. Bohužel některé duše nejsou ještě dostatečně vyvinuté na to, aby v nich ten etos a ta vnitřní odpovědnost ke svému okolí, k ostatním, převážila nad individuálním egoismem, individuální chamtivostí a tak dále. Ale i oni jsou na cestě. A právě jim jsem zjistil, že pro ně takovéhle věci jsou přijatelné a jsou schopni to přečíst a ještě mi zavolat třeba říct, člověče, co se ti povedlo. Já ji tady mám, abych na to nezapomněl, jenom tak. Ukaž si takhle. A už, už není k sehnání, říkáš, ano? Ne, jedině v knihovnách. Takhle, já bych ještě nějakých možná 10 kousků od vydavatele, tam má nějakou rezervu povinnou, asi dostal, ale kvůli tomu já to nebudu dělat propagandu. Jo. Ale my máme vlastně takovej jakýsi propagaci svobodného vysílače, nechci říkat e-shop, kde máme různé knížky od Adama Bartoše, od VKčka a podobně. To. Takže pokud by si Oldo měl zájem, tak tam šoupneme i tu knížku. V elektronické podobě? Ne, normálně, v tištěné, tak to. I v tištěné. Ale to můžeme to dát i v elektronické. Můžeme to dát i v elektronické, ano. Tak to probereme potom. Dobře, to samozřejmě probereme potom, ale jsme na to nezapomněli. A zároveň posluchači budou vědět, že se tam můžou už rovnou v propagaci SVCS, jestli to můžou tam potom objednat. Tak dobře. Tak. To je tohle. Já bych tam dal písničku, ale já vidím, že Milan je zatím celkem v pohodě, takže písničku dáme, až Milan odejde. Ano, dobře. Až Milan odejde. Takže já budu zatím muset za chviličku odejít, ale jenom na chvilku. Dobře. Tak jo, tak je mi to jasné.
Teďko bych chtěl ještě se nejdřív kouknout tady na tato záležitost. Já vám to tam takhle pustím, vy to vidíte. Jedná se o Kima, že jo, severokorejského vůdce, kdy na mainstreamu vyšel takovýto titulek. Končíme se zdrženlivostí světu předobíme novou zbraň. Hrozí, pozor, hrozí Kim Jong-un. Jo? Kim Jong-un. Tak a teď, co tomu asi mohlo předcházet? O tom se samozřejmě na mainstreamu moc nerozvíme. Tady se rozvíme pouze, že hrozí. Ale, že byla patrně nějaká domluva mezi Amerikou a Severní Koreou v něčem, aby jaksi se zdrželi těch jaderných zbraní, tak o tom už se tady moc nedozvíme a především se nedozvíme vůbec nic o tom, co jakási ta domluva asi obsahovala a především se nedozvíme o tom, že USA ji patrně vůbec, ale vůbec nedodržovalo, protože proč by to jinak ten Kim Jong nějak takovýmto způsobem, že podal, že končí se zdrženlivostí. Ano, on čekal dost dlouho, ale USA určitě nic. Víš o tom něco, Milane, tady o té události, protože ono se o tom moc jaksi nemluví, neboť to bude patrně průšvih USA, ale musí se to nahrát tak, aby to vypadalo, že hrozí Kim Jong, že jo. Tak, můžu ti dát slovo, Milane? To já k tomuhle jakoby konkrétně asi nic jako nového jako nepovím. No, ono by chtělo říct ty staré věci, jak to asi byla ta domluva, že? Protože o tom moc lidí neví. Ty akorát ví, že hrozí Kim Jong. No. Rozumím, ale tam jako já s tou Severní Koreou mám dlouhodobě trochu problém, protože já vlastně jako nevím, k čemu ta země jako slouží v podstatě v té hře, jako hodně jsem o tom přemýšlel a já mám pocit, že ona tak jako hraje nějakou takovou jako roli v tom cirkusu, takovou jako já nevím, jestli k odvádění pozornosti, nebo to jakoby zastřešuje něco, že se prostě dohadujou ty strany té globální jakoby, moci a vždycky se jim tam jakoby, hodí do toho zamotat tu Koreu, ale jako já vůbec jako nevím, nakolik těm věcem od té Severní Koreje se dá jakoby, věřit. Víš, jestli můžu, Milane, ono tady ano. Nejde o Severní Koreu v tu chvíli, tady jde spíš o to, o politiku USA, si myslím, protože vím, to je to podstatné. Ano, to souhlasím, ale právě proto mě jakoby zajímá nebo fascinuje, jako, jak k čemu ta Korea vždycky jakoby slouží, protože já myslím, že o tu Koreu fakt vůbec jako nikomu nejde. Mm-hmm. Ale vždycky se tak jakoby vytáhne jako králík z klobouku a já myslím, že to jenom jakoby nějak přikrývá něco jiného nebo má ve skutečnosti to nějaký jiný význam. A já jako Fakt by mě to zajímalo, jestli se tím někdo nějak takhle zabývá, jestli o tom někdo něco ví. Ale já si jako netroufám nějak vůbec leto odhadovat, ale spíš mi občas přijde, že to je takový opravdu, že to jako není to hlavní nebo to důležitý, že to je takový spíš jako filmový nebo jako komediální, že tam vždycky jako, jo, to, co se tam vždycky říkalo, dělo, jak se to prezentovalo v těch světových médiích, tak mi to přišlo jako ve srovnání s těmi ostatními věcmi, s tím napětím jakoby na těch různých frontách, tak tohle mi přišlo jako mimo ty kategorie, že to tam bylo tak jako, bych to řekl, jako pěst na oko. A jako fakt by mě zajímalo, prostě jestli znáte třeba někoho, kdo by na tohle měl nějaký inteligentní vysvětlení, jakou roli vlastně hraje Severní Korea v té globální politice. Já si myslím, že fakt o to vůbec nejde. Jo. Tady je takový lakmusový papírek podle mě toho, co dělá ta Amerika. Ano, to oni
jinak jsou naprosto bezvýznamný svým způsobem. A dokud neměli tu jadernou zbraň, tak byli naprosto bezvýznamní. Ale tady se jenom ukazuje na tom jednání, jak se chová Amerika. Ne, co vlastně dělá, co dělá ta Severní Korea. Tam je to, myslím, celkem jasný. Jo. Ale tady jde o to opravdu, když se má hodnotit všechno stejným metrem, tak asi by to bylo trochu zajímavý se na to kouknout prostě objektivně ze všech stran. Co myslíš? Jako Ameriku ani už ta je pořád stejná. No. Takže já bych jako asi k tomu nic neměl, možná Olda. No tak Oldo, jestli ty něco o tom víš, jestli by si nemohl říct, proč to vlastně najednou tak kým způsobil to, že nebo řekl, že najednou, že už prostě nebude zdrženlivý. Ale ještě předtím já bych vzal telefon, který jsem volá patrně nějaký posluchač, takže já ho vezmu do vysílání. Hezký večer, jste přímo ve vysílání, takže můžete mluvit. Ahoj Pavle, tady je David. Zdravím. Jo, ahoj Davide, ahoj, tak povídej. Zdravím samozřejmě hosty, pana Vidláka a pana Lukáše. Já bych chtěl panu Vidlákovi říct ohledně té Severní Koreji a Jižní. Já jsem to probíral s některýma lidma, jak jsme byli na tom setkání v těch jižních Čechách, tam opas pan Luft, jestli si vzpomínáš. Ano. Já jsem to probíral s více lidma a já jsem načetl takovou myšlenku, že je to sociálně politický projekt světové elity. To znamená, že oni si vybrali jeden stát, ten rozdělili na dvě půlky. Ano. Ale pozor, bylo důležité, aby ten jeden část měla přírodní zdroje, ale neměla dostatek zemědělské půdy, orné půdy. Zatímco Jižní Korea má dostatek, jak se říká, jídla, ale nemají přírodní zdroje. A teď prostě do obou dvou nasadili dva systémy, klany. Jsou to klany. O nějakých volbách v Jižní Koreji se nebudeme bavit, to nemá smysl. No, protože samozřejmě ty klany rozhodují a tak dále, kdo bude volit, koho se bude volit v Jižní Koreji a tak dále, se souhlasil USA. Kdo není prezident USA, nemá šanci, to je Německo a tak dále. A pokračujeme dál. Tím pádem USA přivezlo, jak všichni víme, do Jižní Koreje know-how, technologie. Oni tam rozjeli. Jižní Korejci to nepostavili, jak se říká, sami, z ničeho, ze vzduchu. Jo, oni to rozjeli. A proč tam poslali? No, protože chtěli ušetřit, jak se říká, levná pracovní síla, teda to není Čína, jo, teda to Jižní Korea, kde ty různé americké firmy prostě tam postavili fabriky a Korejci samozřejmě, jak Číni prostě pochopili, že tady prostě super jasně, jo, by mu Jižní Korea jo, ukázali a tak dále, takže jakoby technologicky je Jižní Korea super. Ale furt nemají zdroje, jsou furt závislí na přírodních zdrojích. Severní Korea má přírodní zdroje, ale neumí je využít. Nemá know-how. Nemá stroje, fabrika a tak dále, které by to využili, než tam cesty a tak dále, ta infrastruktura. Ale pozor, obě dvě země jsou stále ve válečném stavu, je jen příměří. To je zajímavé, že protože v dnešní době více mě takových států, dokonce jeden stát, jeden národ, není na celé země kouli. Takže podle mě je to fakt takový zajímavý projekt, kde si prostě zkoušejí třeba na severu, co lidi vydrží. Jak dlouho vydrží bez jídla. A pozor, jsou věrní státu. Jsou věrní tomu vůdci a tak dále, jo. Takže jinými slovy, dole je to ekonomický otrok, který musí za všechno si koupit na dluh, hypotéka, všechno na dluh. Jižní Korea je dluh. Chceš tam fungovat, dluh, to je v Americe, dluh, jí na dluh, jsi ekonomický otrok. A všude, to je tady u nás taky, že to není jenom, to je prakticky všude, no, kdy přistoupili tady na to, tak žijeme na dluh všude, ano. Ale Severní Korea tam si lidi, jak se říká, nemají ty mobily, nemají tam to. Ale mají. Je omezené, prostě jako, já to chápu, jo, takhle, jo, jsou ty vrci, které mají, ale je to prostě omezené. Jo, mají tam, jakoby, víš, jako je to, jakoby byl napřídělý, jo, já ti dovolím něco, ale prostě napřídělý, budeš hodný, jo, a ty si prostě zkouší, co lidi tam vydrží. A kdo to zkouší? Kdo to zkouší? Podle mě to je situace, protože představ si, že tohle to funguje od 50. let, žádné město nevědnal, ani Rusko, ani USA nepřistoupí, jo,
ani Čína, protože to vyhovuje Číně svým způsobem, ano, zatím furt ano, jo, protože Čína samozřejmě taky, jak se říká, technologicky rozjela a je soupeřem Jižní Koreji. Proto podporují Severní Koreu, jo, Čína, jo, to chrání a tak dále, protože oni si chtějí bavit, jak se říká, toho jižního konkurenta. Hele, Davide... Ale takhle, až si vyjádří hosté, já budu poslouchat. Ano, je to jedna z možností samozřejmě. Ano, nemyslím ano, si, ano, že ve všem to je pravdivý, ale něco na tom patrně, jako na všem, něco na tom asi bude. Takže díky za takovýto názor. Taky děkuji. Díky moc. No, Milane... Jako nějak taky, jako by mě ty myšlenky... prostě vedou, že to vždycky je prostě umělé vytvořený konstrukt a že se tak jako různě jako testuje a zavádí různé ty věci, co se pak jakoby ty poznatky využijou třeba jinde nebo při jiných věcech, takže jako děkuju za ten pohled. Za tuto možnost. No, co na to říkáš ty, Oldo? Vidíš to částečně taky tak, nebo úplně, nebo vůbec? No, něco na tom bude, ale já vím, že tam Kim s takovými prohlášeními vystupuje v podstatě stejně často jako se mění počasí, takže na jedné straně mi to nepřekvapuje a na druhé straně dávám zapravdu tobě, že tam nějaký impuls musel být, no tak... protože když se šel s tím Trumpem, tak to vypadalo, že se konečně to dostává na správnou cestu. Ale v zápětí zase přišly nějaký Trumpovo výroky. Já vím, že on to chudák jako má hodně těžký, ale já už se v něm moc nevyznám. Protože on jeden den řekne něco a druhý den zase to úplně obrátí. A já si uvědomuju, že on je pod pekelným tlakem toho Deep State a že oni budou po krku neuvěřitelným způsobem. Já mu tu roli vůbec nezávidím. Takže jako mám málo informací na to, abych se k tomu nějak objektivně vyjádřil. Tak ten impuls je jasný. Konec roku, do té doby se něco mělo udít. Amerika stále neodvolala žádné sankce. Oni částečně teda, řekl bych, že dost jako se krotili. Ale ne úplně, tak jak se to představovala Amerika, to si myslí, že by se měli zdát úplně, aby je mohla zlikvidovat. Že? Tak víme dobře, že v okamžiku, když některý stát jak si získal tu jadernou zbraň, tak už se s tím jedná úplně jinak ze strany Ameriky, než když jí nemá tu jadernou zbraň. Jo? Tak oni by chtěli, aby úplně to zlikvidovali a aby s tím úplně přestali. A pak je to ještě... To by byl její konec. No takže oni se snažili, oni dali dobrou, podle mě ten Kim dal jako dobrou vůli, snažil se ne úplně, jak by se představila Amerika, ale aspoň trochu, když ta Amerika proto neudělala vůbec nic. Naopak ještě zvyšuje své sankce. Jestli ještě můžu, je to ještě jeden rozměr, který v tom může hrát roli taky, a to je zbrojařský průmysl. Pokud vím, tak Američani mají asi 700 miliard dolarů v rozpočtu na rok, na tyhle zbrojní účely. A teď si vím, že za těch 700 miliard se vyprodukuje nějaký objem zbraní a všech možných technik vojenských a další rok znova a znova. A tahle ta technika, ta výzbroj, munice a tohleto všechno, oni potřebují nutně dostat někam na odbyt. Tak dokud se po světě válčí, tak zbrojaři jsou spokojeni, protože mají odbyt. Jo, ale v okamžiku, kdy se válčit přestane, tak co s tím budou dělat? Oni mají 10x větší rozpočet, než má to Rusko, proti kterému na to dělá pořád ty preventivní opatření a jsou jim k hranicím ty základny. Ale ono to je dvojsečný, protože v okamžiku, kdy mají tak gigantický rozpočet, tak oni prostě ty prachy do něčeho narvat musí. Něco se vyprodukuje, nějaké množství té vojenské techniky a všeho možného, ale kam s tím? Přece to nevyrábí, aby to měli furt na skladech. Oni to potřebují nějakým způsobem roztočit a poslat na dotost. To je stará známá věc, o tom ani slovo, že? Ale když už jsme u toho, teda Milane, já to asi dám, aby si okomentoval druhou záležitost, a to je toto, co se stalo v tom Iráku, kdy tam prostě Američani zase spustili nějakou proti nějakým tým šítu, nebo já už nevím proti komu, zase nějaký nálet, nebo někdo tam pozabíjeli. No a samozřejmě Iráčani, to jsou horký hlavy, i když jim tam přinesli tu demokracii, to USA, že jo, tenkrát, jestli už dávno,
toho Sadáma tenkrát, toho ošklivce, jak si popravili tam. No, tak oni jen tam vlítli na jejich nejvíc obrněné velvyslanectví na světě, a to bylo v Bagdádu, že tak jen tam vlítli, dobili se tam nějak a udělali tam nějaký velký zle. No a co se nestalo? Vidíte to tam krásně, titulek na Sputniku, to je ten dezinformační web taky, ale říkají to i na našem mainstreamu, že za to může samozřejmě Irán, protože kdo jiný by za to mohl. Takže, pánové, co by na to zase? To je prostě neskutečný, jak okamžitě ví. A hned tam hrnou zase další vojáky. A to ještě nemluvíme o tom, to možná nevíte, jste nezaregistrovali, o tom se taky moc nemluví, to proběhlo jen tak lehce, že USA chystá tady velký cvičení v Evropě a má se sem nahrnout. A teď nevím, jestli 30 tisíc vojáků. No, 30 tisíc. Ano, takže se má nahrnout teďko po novém roce, o tom se taky moc nemluví, takže to je v rámci hold asi já nevím čeho. Ale teď se vraťme k tomu, jak hned za to může ten Irán, sakra, že v Iráku, v Bagdádu přímo tam zaútočili na to jejich nejvíc obrněné velvyslanectví na světě. Co si o tom myslíš, Milane? Ale já už tady dostávám znamení, že už budu muset končit. Tak poslední tvůj náhled. Musím krátce vlastně okomentovat. Já bych na to šel trošku z té strany, že vlastně, když se někde něco nepřehledného semele, tak Irán za to může velmi často. Ano, když ne Putin, tak Irán. A nebo nejlépe oba. A ten Irán je velmi, velmi vlastně důležitý a byl důležitý vždycky byl důležitý, ale třeba když se podíváme na to, co se dělo po roce 2001, když byla válka v Iráku, a potom, jak to dopadlo v Libii, v Afghánistánu, tak Irán byl taky na seznamu. Mm-hmm. A tenkrát přece bylo to pověstné video generála Wesleyho Clarka, který velel americkým operacím na Balkánu. Tak on vlastně přiznal, že ještě předtím, než se zautočilo na Irák, než americká armáda zautočila na Irák, takže on dostal zprávu o tom, že tato válka bude a že vlastně se plánuje vojenské tažení ještě do dalších, nebo celkem těch zemí bylo asi 7 a Irán byl jednou z nich, ale z nějakého důvodu, nebo těch důvodů mohla být celá řada, se to nepodařilo, i když takové ty pokusy o tu falešnou záminku a takový ten tradiční scénář, že jakoby něco se jako semele, většinou to něco připraveného a na základě toho se někam vpadne, tak tady to z nějakého důvodu nešlo, zřejmě proto si myslím já, že ten Irán byl až příliš jakoby silný, nebo on má takové významné spojence, takže tam se to jakoby nepodařilo, ale prostě nikdy jakoby pořád je pod tímto tlakem a pořád se vlastně hraje o tuhle tu zemi, jakoby o to, kdo jí v podstatě dobyde. A já už se teďka tak to musím omluvit a budu muset končit a nechám to, pánové, ten zbytek na vás a příště se už uvidíme za normálních a uslyšíme podmínek. Moc krát vám děkuju a zdravím všechny posluchače a přeju jim všechno nejlepší do nového roku. Hodně úspěchů a, jak říkám, pevné nervy. No, tobě taky samozřejmě, Milane, tě přejeme. No, hezky se tam ještě užij, no, a přejeme taky hlavně tvému dítěti časopisu Šifra, aby dál prosperoval a dál se předplácel. Další a další si předplaťte. Vážení posluchači, je to docela zajímavý. Teď jsem ho tady taky dostal jeden do ruky a opravdu hezké věci se v tom píšou. Milane, dobrý. Tak jo, měj se hezky. Ahoj. Taky. Čau, čau. Ahoj. Díky moc. Tak. Ale já se taky musím vzdálit. Jasně, já jsem chtěl, aby jsme, tak dobře, já tam dám písničku, tak to dokumentujem potom, jo?
Jo, je to možný. Dobrý, dobře, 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 rozumím to. Za minutku jsem tu. Ano, já tam dám písničku. Novou písničku od Tomáše Ortela. Diktátor se to jmenuje. Tady zpět především. Olda se vrátil už. Takže krásná písnička od Tomáše Ortela, to je z jeho nové desky, která se jmenuje, nebo z nové alba, které se jmenuje Diktátor, a je tam víc krásných písniček. Já vám je tam ještě budu postupně pouštět, pokud si to sami někde teda neseženete. Moc se mi to líbí. Moc se mi to líbí. Hezky melodický, hezky texty, opravdu úžasný a vtipný a tak si, jak se říká, ty sednou. No, ale my jedeme dál. Máme tady poslední půl hodinku. Slyšeli jste, že můžete případně zavolat taky k nám na ten telefon, který máte na obrazovce
pro posluchače 608 12 14 19. Dnes máme 1. 1. A my vlastně tak trochu rekapitulujeme, i když je tu mnoho nových a nových událostí, které se udály dnes nebo včera, ale Olda něco říkal, že bych chtěl ještě zrekapitulovat, že má něco to, ale ještě předtím, Oldo, než to, tak je tu telefon a ten má u nás tak trochu přednost, takže já ho vezmu, na tebe se taky určitě dostane ještě, takže hezký večer, kdo pak to je? Dobrý večer, tady posluchač z východních Čech, Jaroslav. Hezký večer, pane Jaroslave. Jste ve vysílání, můžete mluvit. Jo, můžu mluvit, dobře. Ano, jsem vás dala rovou ve vysílání. Zdravím vás oba pánové, přeju vám všechno nejlepší do nového roku. Pan taky. A jsem rád, že se tam dostal pan Lukáš, byl to můj adept, taky jeden z no, výborně. Protože vím, že to je člověk znalý, v dnešní poměru je to vlastenec a myslím, že i takový nějaký duchovní rozměr z něj taky čiší a takže všechno, jako, co by měl takový člověk mít. A chtěl jsem se zeptat na takovou věc. Určitě jste slyšeli o tom Putinovi, jak odhalil ty věci ohledně začátku druhé světové války, ty ukořistěné věci z Polska a tak. Tak bych se chtěl zeptat na váš názor na to a jak si myslíte, že se zachová ČT? Já jsem ještě z ČT nic neslyšel. Ne, viděl jsem na mainstreamu jsem viděl, že údajně nějaký polský ministr nebo velvyslanec nebo co to bylo, něco začal zase metat o Stalinovi prostě a takhle, ale to tam jako napsali, ale to, co řekl Putin o Polsku nebo co vlastně je pravda, tak to asi ČT nám těžko zveřejní. I když jako já si o Polákách taky žádný jako iluze moc nedělám, protože tyhle věci, nebo nějaký ty věci jsem věděl taky o nich prostě, že to napadení, že jo, nás 38. tuším, že to bylo ano. Tam na Těšínsku a tyhle ty věci, to taky každý neví. No a tak bych se chtěl zeptat na ten váš názor a prostě jak si myslíte, že se asi ČT zachová. Asi bude mlčet, bude asi hrát bobříka mlčení, protože těžko asi jinak to napadat nebo říkat, že to není pravda, když jsou to dokumenty, že jo? Takže dohledatelný nebo dokumenty, které se dají předložit. No jo, takže děkuju. Oni to chvilku budou dělat mrtvýho brouka, jakože nic neví, pak se budou snažit skrýt tyto důkazy, že jo, nějakým způsobem, pak je spochybnit, samozřejmě vytáhnou si na to specialisty, kterých tu mají dost, který to spochybní, že to samozřejmě je nedůvěryhodný všechno a podobně, spochybní to, no a pak se k tomu nějak teda už vyjádří, že to bude takto všechno připravený. Já bych to viděl teda takto, jak to vidíš ty, Holdo, co se stane. Tak díky moc za zavolání, naschledanou. Taky děkuju a dobrou noc. No, já si myslím, že publicisté v ČT s tím začínají mít hodně velké problémy. Ano. Protože Putin vytáhl z archivu, já nevím, kolik to je, 70-80 let staré důkazy, vesměs originály. Ano. A to jsou věci, které nelze nijak okecat. On má zřejmě k dispozici originály všech smluv, o kterých mluvil a na základě toho zcela veřejně prohlásil, že ne, že válku rozpoutal Sovětský svaz, Molotov-Ribbentrop, že jo? Ale že to naopak byla poslední smlouva o neútočení, která byla podepsaná. Že předtím si to podepsali v podstatě všichni spojenci a dokonce vlastně konstatoval, že to odneslo Československo nejvíc ze všech. Takže on se nás i historicky takhle zastal. Tak a proti těm důkazům se těžko dají vytáhnout jiné důkazy, než ty samé smlouvy, které ale budou mít ten samý text, takže tím se nic nezíská. Takže co jim zbývá? Počkat, tak jsem říkal já, podle mě. Jo. Takže co jim zbývá? Zbývá jim, když nemají důkazy, přikryt to zase jako vždycky propagandou. Jak jsem na začátku říkal,
chcete-li je zničit, obviňte je z toho, co děláte sami. Ano. Takže fakta, která postavil Putin na stůl a zcela veřejně pustil do světa, oni se budou snažit přikrýt tím, že budou mluvit o novodobé stalinistické propagandě a podobných, to je nekonečná plejáda všelijakých výmyslů, ale budou to jenom pomluvy, byť budou řečeny z úst takzvaných expertů. Ale všichni víme, jaký duchovní potenciál tihleti experti mají a komu slouží. Takže podle mého názoru těm chudákům v té české televizi zbývají jenom dvě možnosti. Buď být sticha a zatlouct vůbec, že se něco takového stalo. To zatím dělají. A nebo pustit takový nějaký prefabrikát v tom duchu, jak jsem říkal. Ale ono je to, oni těch problémů mají pořád víc a víc. Teď oni takhle zatloukli vlastně i ty rusko-africký obrovský mezinárodní kongres. Jo? Ano, a o tom na to navaž, prosím tě, protože si říkáš, že o tom chceš zmínit. Já o tom prakticky vůbec nic nevím, neboť to v televizi není. A proč není? No protože to patrně mělo úspěch a to je špatně, že? Ano, jsi pravdě daleko víc, daleko blíž, než si možná myslíš. Ono totiž, teď nevím, jestli to bylo před 2 nebo 3 lety, něco podobného zorganizovala Amerika. Pozvali si tam ale jenom vybrané státy, respektive jejich zástupce, s tím, že budou rozvíjet dialog o možnostech rozvoje a součinnosti a tak dál. Když se ti předáci z Afriky vrátili, tak byli hodně rozladění, protože říkali, že tam v podstatě poslouchali akorát propagandu a nalivárnu. A v kontrastu s tím, když to též zorganizoval Putin v Rusku, tak vlastně tam přijeli ne vybraní, ale všichni zástupci z Afriky, pokud teda přijet chtěli. A ti byli doslova nadšení tím, že se nám mluvilo pouze o spolupráci, o možnostech rozvoje. A byli tím tak nadšení, že řekli, že příští rok to zorganizují sami, že ho zvou, a teď nevím, jestli se dohodli hned na místě, že to udělají. A to bych kecal v Etiopii nebo kde. Takže tohle je poměrně velká světová událost a ve světě se hodně hovořilo, ale do české televize ty informace nějakým divným způsobem prostě nedorazila. Jo? Takže... No, tady neaktuálně vidím, ale ono to asi je jiný, ale to je jedno. Vojáky pro diktátory na oplátku diamanty. Jak Rusko rozšiřuje svá chapadla v Africe. Tak vidíš, tak ono to je, oni rozšiřují chapadla, nikoliv, že chtí spolupráci. To není, no, to je rozšiřování chapadel. I když to je patrně trochu k jiné věci, ale... Já jsem si hned myslel, že prostě Putin chce svým manželce pořídit diamantový náhrdelníky a nemá na ně. Aha. Vymyslel takovýhle podraz, jo. Za vším hledají ne ženu, ale Putina. Takže prostě já tohle to říkám jenom pro ukázku toho, že i takhle významná mezinárodní událost prostě, aspoň já jsem to nezaregistroval, naším mainstreamem vůbec neproběhla. To je pravda, já o tom prakticky taky nevím. Tam byla jenom taková fakt zmínka někde, co jsem zaslech, že spolu hovořili, ale jakési výsledky nebo něco maximálně tak mohli tady říct, že rozšiřuje Rusko, rozšiřuje svá chapadla. A vlastně, co ono dělá to Rusko, ono se snaží jaksi dostat tu Afriku pod svou moc, že? A oni nám ji berou, to si nemůžeme dovolit, my tam vlastně, že jo, ta Amerika, když my tam vykrádáme, co se dá. Afrika má za sebou několik staletí koloniální nadvlády tak. Současných mocností a to bylo v pořádku. Známe příběhy krvavých diamantů, víme, že nejbohatší země na nerostný bohatství jsou nejchudší na světě, ano. Protože tam tyhle ty koloniální mocnosti a samozřejmě s Amerikou včetně jim přiváželi tu správnou demokracii a rozvoj, tak teďko Putin, když tam chce rozvíjet nějaký normální klasický mezinárodní vztahy a obchody, jako už to tam rozvíjí Čína a nevím další, tak samozřejmě jsou to chapadla, jo. Ale to prostě, to si musí každý vyhodnotit sám. No. To je máš jako s tou slavnou agresí Ruska a jeho rozpínavostí. Když skončilo RVAP, tak bylo řečeno,
že NATO nebude rozšiřovat své hranice na východ, dneska už je tam máme. Kolem celého Ruska se budou další a další základny, ale my víme jenom to, že je to jenom jako preventivní, odstrašující, nezištný a humanitární akt NATO a jeho členů, protože ten Rus prostě je opravdu rozpínavý. Myslím, že jenom Američani mají podle oficiálních statistik 750 a podle neoficiálních asi 1050 základen v zahraničí. Rusko jich má několik málo, v Sýrii má něco, a já teď nevím přesně jak. Rusko má rozpočet 10x více, 10x menší, než má jenom Amerika, natož na to. A teď přijde novinář, který si sedne před obrazovku a řekne, ano, Rus je to nebezpečí. První válka, druhá válka, měli v tom dosti Němci, nebo to dokonce rozpoutali Němci, ale s podporou Ameriky, amerických různých Bushů a podobně, kteří to tam podporovali, že to víme všichni. Já běhám po ulicích a hledám nějakého toho ruského špiona nebo někoho, abych se ho konečně mohl začít bát a já furt nemůžu nikoho najít. Ale nenarazil jsi přitom na amerického? Nevím, jestli to byli špioni, ale jezdili tu v takových zelených autíčkách po dálnicích a ty dálnice se kvůli tomu ucpaly. A ono se jim tam líbí, oni jezdí poměrně dost často. A pak ze Slovenska posílali fotografie vlaků, kde tam jedou vlastně uhláky. Zvenku to vypadá jako uhláky, to jsou takový ty vysoký čtyřosí. A tam mají rakety nějaký, palivo. A tam mají rakety, ale já si myslím, že v tom bude zase nějaká potěrová propaganda. Určitě, jo. Určitě, to nemůže tak být. Navíc je fakt, že D1 je takovej opravdu hrdina, protože to byl jediný, který dokázal zastavit slavnou americkou armádu. jinak někdo, ne? Ty Vysočině, oni se budou vyhejbat na hony. No, tak, to byla zase taková srandička, ale vraťme se ještě k tomu Rusku, protože oni dělají další takovej podfuk šílený, co je špatný, samozřejmě, a to je ten slavný Nord Stream 2. Oni nám sem chtí dávat ten infikovaný ruský plyn a my bychom potom tady z toho mohli být nějaký takový, já nevím, přívětivý, a to nesmí v žádném případě se stát, a proto náš nejvěrnější kamarád vlastně hodil sankce na všechny firmy, a byly to i švýcarský, dokonce si dovolil, firmy, které vlastně ten Nord Stream budují, že, v tom Baltském moři, a oni s tím přestali. Představ si to, jakou to má účinnost, ty jejich sankce. Co si myslí, o tom stojí? Tady si musíme nejdřív říct, že to je nádherná ukázka toho, jak je tomu se sankcema. Ano. Američani vydali nějaké sankce na jistou část ruského hospodářství a my to dodržujeme, jak se říká, papežnější než papež, naprosto otrocky. Přišli jsme o fůru těžko vydobitých pozic na ruském trhu a tak dále. Tak. No a naproti tomu ten Nord Stream 2, který vlastně má pokryt, nebo Rusko bude tím za jeho pomocí pokryvat asi třetinu nebo ještě víc potřeby Německa, tak ten se staví bez nějakých větších problémů. No a když už se má dodělat pár kilometrů vlastně přes Dánsko, tak najednou z amerického kongresu dostala švýcarská firma, která tam má ty lodě pokládající vlastně to nepřetržité potrubí. Naprosto zprostej, jinak se to nedá nazvat dopis. Já jsem ho četl, dokonce tam byl originál v angličtině, kdy v podstatě vyděrským způsobem vyhrožují ředitel té firmy, že ho a jeho firmu v podstatě zlikvidují, když to okamžitě nezastaví. Tak. Takže on se vyděsil a přestal, ale samozřejmě Rusové si to jaksi můžou dodělat i bez nich s jinýma loďma. Ale zajímavé je, že Německo v rámci těchto takzvaných sankcí má s Ruskem obrovskou obchodní výměnu. V podstatě po těch sankcích se to ještě zvedlo, zvýšilo a nikomu to nevadí. Takže žijeme v nějakým takovým divným světě, že někdo někde na druhém konci světa vydá sankci proti někomu, s kým žádný problém nemáme,
My ty sankce dodržujeme, podkopáváme si tím do určitý míry národní hospodářství, ale ti, kteří jsou spojenci největší toho, kdo to vydal, ty na to úplně kašlou a rozvíjejí obchod dál. Tak já tomuhle jako nějak přestávám rozumět. To by ještě bylo celkem pochopitelné, ale je mě zase baví hrozně srovnávat, jo? Protože představ si, kdyby takhle nějak ovlivnilo Rusko, třeba Bělorusko, nebo já nevím, kdo ještě tak jako spadá pod ně, nějakým takovýmto způsobem, co by to bylo za šíleného rozpínavého diktátora, ten Putin. A tady to je naprosto v pořád, naprosto neopodstatněná věc. Naprosto neopodstatněná věc. Nebo čím oni opodstatňují to, že dělají sankce na ty, kteří budují ten Nord Stream 2, který má převádět ten ruský plyn. No, čím to opodstatňují, Krista pána, je to vůbec možné? To ničím neopodstatňují, oni jenom vyhrožovali, to jsem četl ten dopis. Takže už jsme došli tak daleko, že už to ani to vyhrožování vůbec a ty sankce už vůbec není třeba nějak opodstatnit. Prostě nám se to nelíbí, není to v našem zájmu. V pozadí může být snaha dostat sem ten americký plyn z těch břidlic, ale někde jsem teď zachytil informaci, že vlastně Američani dodávají, a teď zrovna do Německa, nebo tam někam snad měli přivést, nebo začínají dodávat plyn a dokonce snad i naftu, který kupují v Rusku, jo. Já bych tomu se vůbec, vůbec nedivil. Na to nemám důkazy, já jsem se tomu jenom zasmál, ale vůbec by mě to nepřekvapilo. Ne, vůbec bych se tomu taky nedivil. Tady jde o to, aby to přešlo přes jejich firmy, nazvedla se řádně cena, oni na tom vydělali, hotovo, o nic víc nejde. Jenomže tohle právě, tenhle ten non-stream, ten by právě s tím nějaká Amerika neměla nic společného a nemohla by na tom nějak drbat, takže to je problém, jo, protože... A pak je to ta druhá věc, že oni to chtí vozit, ten jejich zkapalněný plyn, samozřejmě přes moře. Ale víme dobře, a říkalo se to, že v rámci těch klimatických průšvihů, které tady jsou, že takový jeden tanker způsobí tolik emisí, že to je jako, já nevím, 40, všechny... 40 tisíc aut. No to asi víc, to 400 tisíc nebo 4 miliony nejméně. Ne, aut za celý rok. Za celý rok, jo, takhle. No, takže to nikomu nevadí. To nikomu nevadí, to je v pořádku, to Greta neřve, no ale my to nevadí. Budeme řešit tu hroznou uhlíkovou stopu tím, že jak nám bylo doporučeno, máme jíst své mrtvé a ano. Tam ta slečna v tom washingtonském tom, tak dokonce navrhovala jíst vlastní děti. No, přesně tak, to jsem tam taky viděl na tom videu. Máme tu posluchače ve vysílání, takže hezký večer, prosím. Ano, Petr Luft u telefonu. Ahoj, Petře. Zdravím vzácného hosta pana Lukáše, zdravím tebe podle všechny diváky, posluchače. Já bych jenom chtěl se zmínit na základě těchto věcí, které jsou tady teďko zmiňované. Tak to ukazuje jednu věc, že už je to na vysokém stupni eskalace, kde to jde už docela natvrdo ty tlaky, které jsou na Rusko ze všech možných stran. Protože ten Putin samozřejmě tady ty fakta, s kterýma teďko přišel, on už je dávno ví. Ale on nebude jaksi lacině vystřelovat munici, když ta situace není ještě tak vyhrocená. Takže teďko už jaksi uvážil, že to dá všechno na stůl, natvrdo a všechny ty dokumenty tajný nebo netajný, ne všechny, samozřejmě bude mít ještě další, ale ty hlavní, který jsou, jak pan Lukáš řekl, nespochybnitelný a jasný, tak vyložil na stůl situaci, kdy už opravdu je to dost vážná věc. No. To samý je tady, se ukazuje s tím streamem s Nord Streamem 2, kde už ty Američani už neví zoufali, co by, kde by, protože vidí, že to je nevyhnutelné, tak aspoň škodí, jak nejvíc můžou, ale ten Rus, když šel do takového projektu se silným Němcem, tak přeci se nevydá v šanc, anebo je to zajištěný nějak. Takže no, on vlastně samozřejmě najde u sebe lodě a ještě jinde a dodělá to prostě.
Ano, to, ano. Jako, ale ta situace, hlavně jako se mluvilo o té Koreji, že to vlastně není ta, ani ta Korea, která takhle vyvolává tu eskalaci, ale hlavně ta Amerika, ale jako to staví, že to dělá ta Korea. Tak to samý tady je, že ta Amerika zoufale se snaží jako ty svý zájmy First America prosadit a ono to nejde. S tím Rusem to tak nějak nejde. Takže to je, si myslím, takový jako ukazatel, jak situace je natvrdo, jak je vážné. Ne, to Rusko opravdu to posílilo, ono je dneska největším producentem a vývozcem třeba obilí, jak si na světě, už na prvním místě, do Egypta a různě takových destinací. Ono tak to tak... vůbec s těma zájmama je to průšvih těch států, že jo? Co pak o to, když bude zájem, ano, že chci s někým spolupracovat, naprosto v pořádku, ale jo, ne no, mít zájem na úkor druhýho, no, že jo? To je průšvih. No, Amerika no, nedělá nic jiného. No a navíc ten styl, já to taky četl, ano. Ten dopis, no to je gangsterská praktika, jak vymalovaná. Ano. Takže to je všechno, budu poslouchat ještě zbytek času. Ano, Petře, díky moc, ano. Tak super. Takže to byl Petr Luf, to byl taky takový potenciální člověk, který já stejně ještě ukecám, aby taky do toho pořadu víc přišel něco sdělit. On má velice dobré informace. Když jsme u toho porovnávání ještě, jestli jsi ještě nechtěl něco říct důležitého, Oldo? No, jenom mě teď, jak jsem poslouchal tady pána, bliklo hlavou vzpomínka na ten Benning, co se střelili nad Ukrajinou. Jo? Ano. Boeing. A zase z české televize, nevím, možná jim křivdím, ale já jsem nezaznamenal jediný argument, ne argument, ale aspoň fakt, nebo střípek informace z materiálu, který vlastně ruská strana doložila té vyšetřovací komisi. A teďko natočil dokumentární nějaký film, nějaký ruský žurnalista, Kuralov, nebo tak nějak se jmenoval, dokument, kde vlastně všechno, co bylo té komisi předložený, soustředil a prezentoval tam veškerý dostupný informace o tom, jak k tomu došlo. Jo. Takže oni tam vlastně dokazují, že to nezávislé vyšetřování dostalo důkazy, asi to brali ze satelitů, že kolem toho letadla se pohybovaly 4 ukrajinské stíhačky SU-25, dokonce čísla trupů byly 06, 07, 08, 38, a měli být z 299. perutě ukrajinského letectva. Takže to oni jim doložili, pak jim doložili fůru snímku dalších a dokonce jméno toho, kdo to sestřelil, to byl Dmitrij Jakacut, podle těch informací, které v tom jsou uvedené. A ten údajně zmizel je někde v Arábii nebo kde. Stejně tak zmizela ta děvuška, která tam dělala to řízení letového provozu v té době. Takže to jsou informace, které prostě jsou nějakým způsobem doložené fotografiemi a výpověďmi a nevím ještě. Dostala je údajně ta první vyšetřovací komise a pak došlo k tomu, že byla zrušená, když dospěla k nějakému závěru a vznikla ta druhá. Ta druhá, která byla údajně složená podle doporučení CIA a to dospěla k závěrům, které jim byly vůbec ničemu. Takže já jenom tak dokládám to, že ten mainstream opravdu, aby si získal v očích té veřejnosti nějakou, nebo zachránil nějakou reputaci, tak skutečně už to musí dělat jinak. Prostě když něco komentuje, tak dát argumenty jedné strany, dát argumenty druhé strany a nechat na posluchači, ať si vybere. Místo toho oni dávají pouze, my chceme, abyste si mysleli tohle. No, já nevím, když někde na to dojde slovo na české televizi a sedí tam nějaký ty osvědčený komentátoři a podobně, tak vždy o tom nikdo nepochybuje. To je naprosto jasný, že to se střel let MH17 se střelili rakety ruské armády, potvrdila komise. Takže to byly Rusové. Ne, že to byly třeba rakety ruské armády, které zůstaly v Ukrajině. Jim stačí... To už nikdo neřekne. To už ne. Prostě sestřelili rakety ruské armády.
hotovo. A ten systém Buk ruské, dokonce ruské armády, že jo. Ale to stačí k tomu, aby to prostě byl Rus. A takto se to prostě nastaví při těch debatách a nikdo nějaké takovéto věci, jako si teď ty mluvil, nějaký argumenty podstatní, to nikdo nevytahuje. Tady je to jednou daný, to je jako s tím Skripalem a ze vším. Prostě to je jednou daný a hotovo. To je jako s anexí Krymu. Když se bavím o té anexi, já bych ještě, než vezmu tady ten telefon, tak potom něco bych ještě anexi izraelský. Takže hezký večer, své vysílání, prosím. To jsem ještě jednou já. Jo? Já děkuju panu Lukášovi, to upomínku na tu jednu možnost, že by se na tom podíleli ty Su-25 ukrajinský a tenkrát v té době to už bylo zmíněné, pak to úplně utichlo, to byla jedna z verzí. A dokonce se tam jednalo o tom, že ty stíhačky, ty Su-25, ty hrábě, tak ty nesly rakety, nejmodernější rakety vzduch-vzduch izraelské výroby Python 4 nebo Python 5. Mm-hmm. A teďko mi napadla taková kacířská konspirace, proč vlastně ten, dejme tomu ten Putin, už nevynes tuhle ty karty na stůl, protože jako teďko to udělal obrovně s tím, kdo způsobil vlastně tu válku druhou světovou, protože tam je ten Izrael namočený. Pokud je to, by to tak bylo, teďko špekuluju, jo, teďko špekuluju, a když by to tak bylo, no tak samozřejmě, to už jsme viděli několikrát, potažmo v Sýrii, kde udělali Izraelci všelijaký různý kousky s tím IL-20, jak tam zahynulo asi 15 těch, to byl výzvědný letoun, jak ho tam nasimulovali na ty schovty, stíhačky izraelský se pak skovali za něj a ono to ty rakety, ty, já nevím, S-200 nebo 300 nebo co to bylo, sundali tuhle toho Iljušina. Takže tam ale Putin držel ústa a řekl jenom, no, bylo to neštěstí a mlčel, protože v tom byl Izrael, že jo. A tady v tom případě, kdyby tam byl taky Izrael, no tak se mlčí. Sice já zase opět opakuju, jako to bylo v tom dokazování toho začátku světové války, ty Rusové to mají, 100% to mají, ale nejdou s tím na venek, na veřejnost, navíc ještě dejme tomu přes toho Putina, to už vůbec ne, protože jestliže by v tom byl ten Izrael. Mm-hmm. Ale je fakt to, co říkal pan Lukáš, to už je věc, která se furt tutla, už byla daná na stůl, zase se zametla, zase se zametá, že ta ženská, to řízení toho provozu, ten pilot zmizel někde v Saudské Arábii. Já říkám, schválně si poslechni, Petře, až na tom někdy o tom bude řeč na České televizi s někým, jestli tadyhle ty argumenty okolo toho tam budou. Ne, tam se bude prostě jasně říkat. Sestřeleno, najít drahocenný čas a na studijní důvody studovat ČT, to já nedělám. No, jasně. Takže jsem slaboučkej. Hele, a když už jsme u toho, to je celkem jasný tady, to nemohlo jinak dopadnout, že? Ale teď je docela zajímavý, jak v tom Izraeli, jak proběhly už letos ty třetí demokratické volby, kdy už konečně vyhrál ten správný, který měl, že? To je ten Netanyahu opět. Protože on řekl, že bude anektovat ty golamské výšiny nebo nížiny, nebo co to tam vlastně, no, tak. A to je prostě v pořádku. A teď, aby neměl nějaký problém, protože on je taktéž velmi stíhán pro všechny možné věci, co proved. Takže on v první řadě požádal teďko ten jejich kneset, nebo co to je, o imunitu, aby se mu nemohlo nic stát. A teď bude, no tak zatím asi ještě ne, ale je to jasný, že jí dostal, to je logický, že jí musel dostat, protože jinak by ho museli zavřít a to jako nepřipadá v úvahu. Přece to nebude, když vyhrál volby, konečně už na potřetí za rok, že jo. No, tak. Ale o co tady jde, jo? A on řekl, že teďko dokonce ledna snad, nebo někdy v tento měsíc, že prostě anektuje ty golanské výšiny a že se vůbec nic neděje, to je v pořádku a vůbec nikomu to nepřijde
jako, že by to měl porovnat třeba s tím Krymem, jo, když už jsme u toho. Kde proběhla ještě, kde proběhla referendum, tady asi žádný referendum neproběhlo, že? Ale přesto to je v pořádku, jo, protože tady zase různé takové mainstreamové plátky píšou, že se to nemůže srovnávat, že přece oni to vyhráli ve válce a tím pádem na to mají snad nárok, nebo tak mi to přijde, že to je, že to teda není anexe, ale že to je jako, já nevím, co to je asi, že to je. Ano. Celý problém je v tom, že Ne, Petře, ty to prosím tě dopověz a Oldo, ty se pamatuje. No. Já ho neslyším. Vždycky nebo, já nevím, drží ústa, no tak proč by ten náš mainstreamový se dával šanc něčemu, tak to on to novo neudělá. Takže to, možná, že to je blbej pohled, no, ale já takže mám, já končím. Já mám obavy, že jsi nebyl slyšet ani ve vysílání, Petře, no snad to jako v tom druhém vstupu, to bylo jenom, šlo o to tak prostě, jo, tak že... Já se loučím, abyste měli čas na ukončení, dobře. Protože asi není už moc času. Dobře. Tak to, naschledanou. Díky. Tak, Oldo, dopověz tomu něco, protože to je zase typická ukázka dvojího metru a prostě něčeho, co je naprosto neuvěřitelného. A zase, poukaž na to, jak na to reagují právě ten mainstream a podobně. Nebo spíš nereagují. To kouzelné fluidum se mne je pravda. Ano. V okamžiku, kdy šířím informaci o nějaké události a ta informace obsahuje pouze pravdu, tedy fakta, tak nepotřebuju žádný zdůvodnění, žádný vysvětlování, žádný rádoby expertízy a tak dále. Já prostě konstatuju fakta. Aspoň fakta v té podobě, v jaké jsem je zachytil. Tak by měly postupovat nezávislá média. Ve chvíli, kdy dostanu nějaká fakta, ale současně pokyn, že mám vysvětlit, že je to úplně přesně o 180 stupňů obráceně, tak co mi zbývá? Zbývá mi jenom lež. Lež je lhát. Proto já říkám, zkusme opravdu šířit pravdu, mluvit pravdu, hledat pravdu, a jak říkal Kristus, ta nás osvobodí. A ta pravda skutečně obsahuje potenciál a to nezávislé myšlení, protože od něj se odvíjí také svědomí společně s hodnotami, tak to je fluidum, které si nesmíme nechat vzít. A já pevně věřím, že v tom roce 2020 se to začne skutečně lámat a vyvíjet směrem k tomu světlu, dobru, nebo nazvějte si to, jak chcete. Že prostě nám v boji s takovouhle nenávistí a s tou lží opravdu nezbývá, než jim svým způsobem ignorovat a zastavovat jí zrcadlo pravdou, nějakou pozitivitou, nějakou láskyplností, já nevím, jak by to formuloval ještě jinak, protože jak jsem na začátku mluvil o těch vyšších zákonech vesmíru, tak dostává se nám pomoci, teď mluvím v podstatě o celé planetě, takové, že kdyby to lidi věděli, tak budou jednat a myslet úplně jinak. Skutečně blíží se události, které si dneska neumíme ani představit. Ale faktem je, že je to pořád ještě na hraně. Stačí malinko a zvrtne se to ve prospěch dobra, anebo malinko a zvrtne se to ve prospěch zla, i když netrvalo. A v téhle době skutečně hraje obrovskou roli každá kapička pravdy, každý paprsek světla, nebo jak bych to formuloval. A každý z nás by se měl snažit tomu malinko pomoci nějakým tím pozitivním myšlením, přijímáním nějaký. Ty vnímavější lidi to cítí přijímáním energií, které sem přicházejí. Jsou tady zase, aby ze mě neudělali nějakého
šíleného ezoterika, ale jsou tady prostě komunikační kanály s vyššími úrovněmi existence, přes který přicházejí informace takové, že skutečně to člověka zahřeje a potěší. Ale záleží opravdu na nás, jestli budeme svým vnitřním tvořením, svými slovy, myšlenkami, emocemi pomáhat tomu, aby se to vyvinulo ve prospěch dobra, anebo se na všechno vykašleme, zalezeme, budeme sticha, budeme brát zkorumpované prebendy a necháme to, aby se to podělalo. Ale jestliže se to podělá, tak první, kdo to odnesou, budou ti, kteří tomu zločinnému systému sloužili. Oni je použijí, ale taky jako první zlikvidujou, protože nebudou potřebovat, aby se pravda dostala ven. Tak, tak. Naprosto s tebou souhlasím, v tomto duchu my to tady vysvětlujeme neustále a ty budeš mít možnost, Oldo, opět za 14 dní zase v tomto duchu tady pokračovat. Sleduj občas přes svou nevoli ten mainstream a sleduj opravdu a koukej na to, co tam opravdu předvádí, co tam říkají. Je to síla ve skutečnosti s tím, co se sem, co je pravda. Já ještě musím zavolat Dvořákovi, jestli mě to dovolí, víš. Dobře. A nezapomeň, že brzy bude nový konkurs na co teďko, já jsem to říkal, zase do rady. Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, tu volí volební výbor parlamentu. A samozřejmě jsou tam především politici, ale má se tam dosadit, já nevím, jeden, dva, kolik lidí z takzvaného nezávislého sektoru. Tak, Vida, je tu další šance. No, a vy, vážení posluchači, diváci, já se... Pomáhejte. Pomáhejte, aby tady člověk, jako je Oldřich Lukáš, se tam dostal, protože to by byla zase další velká pomoc. Mějte se moc krásně, musíme končit, máme 7 minut po 11. Dnešní zkumavka právě skončila. A vy se těšte za 14 dní. Mezi tím bude samozřejmě ještě mnoho a mnoho zajímavých pořadů v tomto novém, opět říkáme, přelomovém roce, jako to říkáme každý rok, že? Ale věříme, že tentokrát už to opravdu bude, že se to zvrtne k tomu lepšímu. Mějte se moc krásně. Já snad poslední větu, nenechme si vzít tu naději v ten lepší život, v bezpečí, pravdě a spravedlnosti. Ano. I to je velká síla. Tak jo. Děkuju moc. Ahoj, Oldo. Ahoj, vážení posluchači. A poslouchejte dál Svobodný vysílač CS.